Ahoj. Tak neměl jsem to v plánu, ale ještě jednou si zahraju Chaos Engine. Pokusím se dostat ještě dál. A vyberu si na to asi toho samého, abych sice mohl ukázat ostatní, jaký mají zbraně, ale... Za prvý už jsem říkal i na toho prvního, ale nejde jenom o zvyk, jde hlavně o to, že on má ty dynamity, které mi dost pomáhají. Protože zničí všechno na obrazovce. Ježíš, já už jsem si někoho vybral. Teď vybírám druhýho. No tak aspoň ukážu někoho jiného, ale právě, že tenhle je dobrý v tom, že má ty dynamity a potom, že se mu ty zbraně rozšiřují jako do šířky. Nevím, co dělají ty ostatní zbraně, když si je vylepšu. Takže uvidíme, jak mi to půjde s někým jiným a k sobě si vemu, já nevím, koho. Třeba tohle. Tak tohle bude taková zkouška a až umřeme, tak pak teprve půjdu hrát na ostro, i když teď se taky budu snažit. Uvidíme, jak mi to půjde bez těch dynamitů. A myslím si, že moc ne. No. A zjistil jsem, že tahle ta hra, počkej, asi nám, počkat, nejdřív tady musím všechny vyzabíjet, nejdřív má jakou žlutou hlavu, že budu hrát samozřejmě normálně, ale tím způsobem, že nebudu už zabíjet tady toho mýho kámoše úmyslně. Budu mu muset hold ukrást to, co chci si sebrat. Ale nechci, abych ho prostě zabíjel jako minule. I když možná to bylo lepší, no, pak jsem si tam dělal sám, co chci. A on občas něco mě chrání trošku. A... Jenže problém je ten, jaký už známe, že jo? Co nám ukázal minule, že mi klidně sežere upgrade na zbraně, na který já čekám jako na smilování. Vůbec mě to nezajímá. Je, neumřel? No já mám nějakou flašku, jo, to jsem sebral někde, to vybouchnou nějak střely okolo mě a on má nějakou bombu, to bude něco podobného. Ale tahle hra je zákeřná v jedné věci. A to je to, že jak je ten obraz hrozně blízko, že já tady udělám raz, dva, tři, čtyři kroky a jsem prostě dole u obrazu a dál nevidím, tak vyžaduje celou dobu, abych se hodně soustředil. Kdežto kdyby ten obraz byl z dálky, tak já bych tady mohl chodit, jak se mi zachce a tamhle uvidím dole někde nějakého nepřítele, a tak se na něj musím připravit a tak. Takže to by bylo úplně v klidu. Ale tady, protože toho nepřítele, jakmile ho vidím, tak už jsem v nebezpečí. To vyžaduje hrozný soustředění a být furt ve střehu. A vysiluje to dost. A taky díky tomu je to těžký, no. Takže proto, když to člověk hraje hodinu, tak už je z toho vyřízený potom. Když normálně by to nebyl problém. A? Upgrade? Ježišmarja, jsem hodil bombu. Takže zase mám zlatý náboje. Respektive projektily. A když je vystřelím, já střílím takhle, aha, dobře, no, nic jsem neřekl. Teďka už musím zase přepnout tu taktiku na AU, na střílení bez toho, abych držel, protože už mám flašku. Tak, nevím, proč to nezabilo tady ten rodič, co asi nezabíjí tady těma věcma. Tak, a od teďka už se musím víc soustředit. Žádný vyprávění nesmyslů. Tady žádný tajný chodby. A tu moji oblíbenou tajnou chodbu, tam jak je ta lékárna ve druhém světě. Ne, ve druhém levelu, tady, nebo ve třetím, nebo v nějakém levelu. Na kterou si vždycky brousím zuby a nevím, kde, jak ji vzít. Tak na to zase nepřijdu, to se vsadím. Já jsem se nedíval na žádný let's play. Jak by se to mělo hrát, nebo kde jsou ty tajné chodby. Takže možná na to ani nepřijdu nikdy, že o to budu ochuzený, ale napadlo mě to až pozdě se podívat na něco. To bude určitě nějaká taková taktika, jako že nesmím tady rozstřelit ten sloup. A pak tam bude někde otevřená ta cesta. Ale jakmile ho rozstřelím, tak už tam ta cesta nebude. A pak se tam nemůžu dostat. Určitě něco takového tam bude v tom.
Ale já jsem ho neroztřel a tady, jo, a teďka už nemůžu jít dál. Takže já musím rozbít. A je to normálně, pokračuju. Možná se teď otevřelo i něco dole, to bych musel prozkoumávat všechno. A já tady nejsem o to, jo, tady se objevily klíče. Tady nejsem o to, abych něco zkoumal, tady jsem o toho, abych, au. Abych se úplně takhle trapně zabil, přizabil. Jdu nahoru, tady něco bude. To je nejhorší, pomalá střela a nebezpečná, jasně, všechno mi vyžer. Jsem nějaký rychlej, ne, se mi zdá, musím mi to jenom zdá. To možný, že mám jinou rychlost, než s tam tím pajdulákem. Zase tyhle ty žáby, ale jsou furt lepší, no, lepší. Než tam ty nepřátelé dál, který skáčou i přes všechny úrovně. Jaj, oni zachránil, děkuju ti. No a hele, to je zajímavý, on totiž když střílí, tak místo normálních kůlek, jako já, když normálně se taky střílí jenom kůlka, že jo, tady to vypadá, že střílí celý náboje, tak střílí koule. A když on si něco upgradene, tak jak to bude vypadat? On nemůže mít dvoubarevnou kouli, jako já mám dvoubarevný náboj. Ale asi se to, myslím, že se to dozvíme možná, protože že mi určitě nějaký upgrade ukradne, jak má ve zvyku. Tohle je jenom nějaká zkratka zpátky, ne? Mám takový dojem. Nebo není? Já tohle to ještě nebudu brát, schválně. Je to zlatý, takže určitě to vzít musím někdy. Mám dojem, že tudy jsem přišel. Ne, tudy jsem nepřišel, tohle je něco. Cíplo to. Já normálně jedu dál? Se mi zdá. Teparchant, teparchant. Já se bojím žáby a on mě trefí tenhle ten. Co ta žába tady je mrtvá? Doufám, že jo. Aha. Zase zlatý klíč, zlatý klíč. Já tady zkouším hledat nějaký tajný chodby, sakra. To nedopadne dobře. Já se mám chtít dostat co nejdál, takže rychle do exitu, ale zase bych mohl najít víc peněz tímhle způsobem, no. Ňam. Tam se něco objevilo, zap to. Já mám takový dojem, že to podvádí ta hra a jemu ubírají nepřátelé mnohem míň než mě. Zase jsem tohle nesestřel, já nevím, jestli to mám dělat. Já to asi... Ale já jdu furt dál, nesebral jsem ty klíče. Já jdu pozbírat ještě. Protože vypadá, že to vede dál. Sakra. Sakra. Já se nedostanu spa. Jak to? Ne. Do pročic. Tady mi zmizel nějaký most někde asi. Nebo, nevím. No, tak budu brát prostě nevím co. Chtěl jsem říct, že všechno, ale vím, že určitě nebudu zase. No, tak hlavně, jak se někdo obíjí, tak hned musím rychle střílet. Co nejrychlejší to jde. On to zničil, ani se mě neptá, jestli může. To si ale vemu já. Tak. No. Tady zase tam něco skákalo, já to zabiju. Jestli to tam doletějí ty střely. Jsem se prostě nedostal ještě. A tentokrát jsem sebral mnohem méně věcí, takže se nedivím, že jsem se sem nedostal. Asi se tam ani nedostanu, jak... Mám ve zvyku. Prostě tajný chodby, no. A tady to bude nebezpečný. Tady vlítne ten rychlej. Ještě ne.
Ne, já jsem to, je taková trapná střela. Asi radši tady vemu tenhle klíč. Jako první. Co tam spavnul? To není ten rychlej. Jak divně jde? On vylítne tady ze spoda tak. Sejmul jsem ho, jdi se tam podívat. Nesejmul až teď. Proč jsem sebral tyhle klíče? Může mi to někdo vysvětlit? Já jsem sebral tyhle klíče a něco se někde odevřelo. Se ještě půjdu podívat, teď tady někdo je pifné po mně. Ale to jsem se šel dívat i minule, mám takový pocit sem. Tady to nebylo, mám odevřený. Ale jsem, něco se muselo odevřít. Prostě nic. Takhle se hraje hra na rychlost, jo. Všude budu bloudit, hledat něco, co se kde odevřelo. Stejně nic nenajdu. No tady něco je, toto chci. Hele, tamhle nějaká ta střílna, tak to ještě sejmu. No a tím jsem skončil. Co to tamhle dole bliklo? No, to byla bažina. No tak já nevím. Sakra. No chci tu tajnou chodbu. Vy dopřejte, ne? Nedopřejou. Budu muset někdy udělat výpravu. Když jsem nesebral ty dva zlatý klíče, že by jeden z nich to odvíral a minule, že bych taky nějaký nesebral, se mi nějak nechce zdát. Prdlajs, prostě nic. No, takže jediný, co mi zbývá, je to rozstřelit tohleto a jít do exitu. No, tak zatím žiju. Uvidíme, co dál. Teď by měl být obchůdek, kde si nakoupím vylepšení zbraně chci, takže si musím koupit skill za 3 kila. Takže ono mi ho to nedovolí. Takže si musím nejdřív vylepšit životnost. A teď mi ho to dovolí. Jo, a teď si vylepším tady zbraň. Já si chci, já už nemám 3 kila, to bych chtěl moc. Otázka je, jestli mám šetřit. Kdybych šetřil prachy a teď si za to nekoupil všechnu tu životnost, tak bych potom třeba měl navíc upgradeů zbraně. Ale ta životnost je důležitá, takže já si všechno koupím, doufám, že mi to tam dojelo. Jsem si koupil tak rychle, že ani nestihl dojet ten ukazatel. A co tenhle ten santusák? Mozek mu kupovat nebudu, já ho nechám, ať je blbej. Já totiž nevím, jestli jsem v tom viděl nějaký rozdíl v tom chování jeho. Stejně mu můžu. Skill bude potřebovat taky, takže mu koupím skill. Zbraň mu vylepšovat nebudu. Životnost mu dám určitě. A skill? Už zase nemá na skill, sakra. Tak tohle asi mu nechám už ušetření. Mohl bych mu koupit mozek, ale by byl tak pak moc chytrý a krát mi ještě víc věcí, ne? No a on tady může mít dvě vylepšení, jo. To bych chtěl já. Nic nebude. Tak. Tak level 3. No. Tady určitě bude. Jau. Já hřvu nad za něj, jau. To se jmenuje jeho. Tady určitě bude ta lékárna, kterou chci a ji nedostanu. Zase tady budu vymýšlet nějaký blbosti. A dopadne to špatně. No, tady jsem chodil nějak spodem občas. Ten nepůjde. No a teďka, jak mám zabít tady tu střílnu? Tu nezabiju. Tenhle klíč odvírá jenom tohle. Jenže je otázka, to ještě nevím. Jestli jeden klíč dokáže, když něco otevře, tak něco jiného zavřít. Pokud jo, tak bych ho nebral. Tam bude určitě upgrade. Abych se dostal k tamtomu. To je ale... Minule jsem nevzal dva klíče a bylo mi to úplně k prdu. Já si to vemu.
Jo, teď se to odevřelo. Mám takový dojem. Jestli to nebylo zbytečný tohle to brát. Sem se dostanu i ze zhora, nebo nedostanu? Možná nedostanu. Tak. Ne, nedostanu. No, pojď, oni nevidí. Tak, rychle to sežeru, než mi to vybere. No, ale teď jsem nešel tam tudy horem, nebo to je ono? Ten hoříšek, tohleto, rychle žrát, žrát. Nevím, jestli jsou to prachy, tohleto, ale jsou takový divný kroužky. A já jsem tam nešel, tak já se tam musím vrátit. Už se tam nevrátím zase, ne? Teď se to někde potom zavře. Když to musím si procházet skrz tady to. Dobrý. Já se tam ještě podívám, co tam je. Abych příště věděl konečně, jestli mám chodit horem nebo spodem. Aha. To tady ale otevřený přece nebylo, ne? Tohleto. Takže já se dostanu úplně na stejné místo. To je zajímavé. Když jsem šel ale tudy nahoru, tak tady to bylo zavřený přece. Nejsem blázen, nebo už jo. Takže teoreticky ten klíč vůbec brát nemusím. A on? Ale to nebude takhle složitý, že by ten klíč něco zavřel. On mi tady odevře tu zeď, že můžu jít dolem. No. To je asi jednodušší dolem než jinudy. Takže pokračujeme. Tam žába. Nahoře jsou prachy. Neutíkej, pak se tady objevíš někde. Musím opatrně. Aha, klíče. Moment. To se mi nelíbí, ty jsem si vždycky bral totiž. Tak, rychle si to všechno sežeru. Ne, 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 nechci ty klíče ještě. Jo, tamhle ta lékárna. Tak, tamhle ta lékárna, kam jsem se nikdy nedostal. Když tyhle klíče jsem si vždycky vzal. Když se tohle určitě mělo odevřít. Tak já si je zkusím tentokrát nevzít, jestli to půjde. Si musím vzít zase tyhle. A tyhle už si musím vzít. Nebo je obejdu. A je obejdu dokonce. No já sice obejdu, ale je mi to k ničemu, protože ty mi odevřou ten šutr dole asi. Ne, oni mi je neodevřeli ten šutr. Sakra. Odevřeli něco někde, anebo zavřeli právě. A já ten šutr ani nepotřebuji odvírat. Já můžu jít takhle tudy sem. Jsem za šutrem, tady ten šutr. Vem si to, já mám plno. On je tak blbej, že si to nebere. A já chci, aby byl blbej. Tak to je dobrý. No. Tak já si to brát nebudu. Jenže já podle mě jsem to zkazil tím zlatým, že jsem si ho vzal a ono se mi to někde zavřelo. Ale dobře. Vždycky jsem si bral oba klíče, tak teď si neberu ten spodní. Mě mi to určitě dalo nějaký bonus jenom. Já si to tady to okrádám dobrovolně. A navíc si ho teďka stejně musím vzít, protože už to nikam nevede. Tak jsem si spíš neměl brát ten zlatý. No, teď se mi tady odebřela cesta. No, tak jsem zase nic nevymyslel. No. Tyhle ty malý brouci jsou hrozně blbě trefitelný, ale aspoň nestřílej, to je zase jich výhoda pro mě. Musím rychle jít. Když já se tady musím rozhodovat, co si mám brát nebo nemám brát a nikdy mu ani neřek, jestli to vůbec takhle je, že si něco nemám někde vzít, nějaký štít. Nějaký štít. Nějaký klíč. Nebo neroztřeli tohleto. A navíc to rozstřelil on, takže to ani neovlivním.
Žába mu skočila za krk a ubralo mu to milimetr. Když mě skočí za krk, tak mi to ubere půlku. Ne, nechoď ke mně. Něco se odevřelo. Tady. Asi budu brát všechno, zatím mi to vůbec nepomáhá, že něco neberu. Tak tohle jsem sebral, tu zbraň, to jo. Tohle mi skočila žába za krk, tak takhle ne, takhle by to nešlo teda. Musím se vrátit k mému opatrnému postupu. No tamhle je zlatý klíč. Jsem taky minule zkoušel s ním tady už laborovat, jo. Mám takový dojem. Si ho nebudu brát a pak jsem si ho stejně musel vzít. Cože? Ano, tady jsem co? Jak to že? Jo, ono to spadlo na zem. Když si to vemu, objeví se tady cesta. Do prčic! No tak už si zase nevemu tam ten. To jsou takové záludnosti tady. Vždycky, když vidím nějakou podezřelou rovnou plochu, tak tuším, že se tam začnou rodit. A já jsem skoro mrtvej. Dalekonosná žába, co to bylo, proboha? A tohle už není sranda. Protože do mě stačí pifnout, nebo na mě šáhnout, nebo cokoliv. Po mně, já potřebuji nějaký lékárny. Potřebuji tu zlatou, kam už jsem v životě nedostanu. A tak jsem se ještě nikdy nedostal. Tady pro ty klíče se dostanu, to vím. Kam to hází? Dolu. Nebo točí to náhodou na mě. Radši nahoru. To je jaký rychlej, musím zapnout rychlou palbu. To já už mám těch bomb, že nevím co. Jak to tam vypadá? Tam je rodidlo. Rodidlo rychlejch. No, tak to jsem v háji. A vrčí sem, to nikam nevede, ano. To je super. No a já teďka nemám ty dynamity speciální. Co když si vemu jeho bomby? Nebo má stejně úplně blbý. Ale co kdybys tam šel a... No, tak jak to mám asi tohle udělat, když stojím na schodech a střílím do nich. A on mi skočí na hlavu. Jo, tohle bych vyřešil dynamitama. Tady bych mohl stát a nabírat body 10 let. No, tady byla lékárna. Ježíš, on to rozstřel nebo to samobouchlo? Já mám dojem, že to samobouchlo. No jo. Tak on je blbej. On si nebere životnost. To je dobrý. Já jsem mu minule kupoval mozek a to byla chyba. Mi to pak všechno vyžral, takhle mi všechno nechá, tak to je dobrý. Takhle mi pomáhá a ještě mi všechno nechá, kromě peněz. Ty máme asi společný, nevím. Ty jediný sbírá, ale všechno ostatní ignoruje, tak to je fajn, to jsem chtěl. Tak ho nemusím vraždit aspoň. Z toho nic neleze. A tomu nevěřím. No jo, už to leze. Všechno seberu radši. Nikam nevede. Tady zase něco odevřelo určitě. Zab ho! Proč je tam ta díra furt? Zavřej. Tady je ten klíč. Tak teďka z toho ještě povyleze někdo, ano. Tak tam se nic neodevřelo, to už jsem prozkoumával minulé. Tak nejdřív zabít toho tlustýho, protože ten je nebezpečnější. Střílí. Kdežto ostatní... Hele, já jsem umřel, no, jsem chtěl se radovat, že jsem to přežil, tu nebezpečnou situaci. To je parchant žába. No a tady jsem jako vždy úplně stejně, že jo. Bych někdy chtěl jít tady do toho jiného exitu. Teď jsou ještě nějaký peníze. Mě tady objeví žáby. Se někdy prozkoumat detailně. Počkat,
Tam se něco sebral, takže tady by se teoreticky nic odevřít nemuselo, ano. A tady bych mohl střelit do nějakého šutru, mohl spadnout, se k němu může stát. No, ztracený jeden život, to není dobrý. Ale budu sbírat nějaký upgrade, další koupím si ještě potom, tak jsem zvědavej, jak budou vypadat ty zbraně dál. Už střílej rychleji, se mi zdá. Tady se nic neděje, tady asi vylezu nahoru. Ano, tady se děje tohle. A teďka já ale nemám vůbec šanci zabít. Protože když hodím tu svoji speciálku, tak ono je to nezabije. A co když on hodí svoji speciálku? A můžu tu jeho speciálku hodit sem nahoru? Takhle, toto přehodím, ne? Čekaj, co když ji hodím takhle šikmo? Jo? To jde? Dobrý. Tak. Ale já to tady zabít nebudu, protože to jde úplně lehko přes obejít. Nebo projít. Jo, a tady je ta lékárna, kterou potřebujeme oba. Rychlej pavouk zachraněné, pane bože. Aha, takže tohle musím zničit. Takže teďka jenom to jde projít a já tam nepotřebuji jít. Jak jsem to tady řešil, že jsem se tam dostal? Že by tudy ne. Něco jsem tady někde nějak udělal. Sebral jsem to dole i to nahoře. Jak to, že mi to teď nejde? Já nevím, co to bylo. Doprčic. Zabít všechny brouky, nebo co? To by taky mohlo něco odemknout. Nebo zabít všechny tady ty střílny? Furt nic? Tak to, když zabiju střílny. Ježišimaria. Ještě jednou. Tak. A bylo to úplně k ničemu, že jo? No samozřejmě. Ne, tak já už se nedostanu ani tam, kam jsem se dřív dostal. Fuj. Já se ještě podívám tudy spodem. Se tam nepodívám. Teď jsem něco sebral, tady se něco objevilo, tak ještě jednou se tam podívám. Furt nic. Taky nic, tak já nevím. Ale vím, že... No možná si to s něčím pletu. Nevím. A už nic. Nevím. A vůbec je mi to jedno, já prostě hraju normálně. Ale ten bonus, ze kterého se pak vrátím. Dělal jsem speciálku, protože jsem se bál. Byla mi... Co mi to... Už se naučil něco. Jo, on bere prachy. Ale... Vylepšení zbraně. Už mám celý zlatý. Co jsi mi to sežral, ty? Začíná být nějak moc chytrej. Tak. No, mohl bych tam jít zpátky, ale to by bylo stejně furt zavřený, akorát bych tady zdržoval. Radši budu pokračovat. Doufám, že tady ještě nebudou ty... tornáda. Takový ty chodící kameny. Tohle je nějaká ta maximální zbraň, která hned dojde. Tak, už ji nemám. Takže vidím taky, že budou ty zbraně se dvojit, trojit, štverit. Střílej všichni. Všichni. Na ty klíče. On je zabíjel. Tak tady jsme vyrobili schody, dvoje. Tady jsme asi něco vyrobili, nevím co, zabije. Sežeru prachy, dobrý. No jo. Tady něco chodí. On to nezabil. Tak bych se tam šel ještě jednou podívat. Už jsem tady...
Už mě to tam stejně nepustí, že ne? Tady dolů. No, nepustí, je tam sloup. Po mně nejde. Už po mně jde. Jsem ho trochu vyrušil. Pojď dolů. Tak ty nebudeš poslouchat. Vylepší ti, nechám mu to ukrást. Ha, už mám dvojitý. Tak se mi to líbí. No tohle ještě vejš. Tohle musím sejmout. Takhle bych ho mohl zabít, jenže... jsem moc daleko. Ježíš, ten nahoru nepůjde. Ten největší je, chodí tam jen tak. Tak. Teďka musím jít někam jinam. Asi sem. Tady se něco odevře. Ano, odevřou se tady brouci, to není vůbec dobrý. Ten nemám vůbec rád. Ale dobrý. Pohebali. Jo, tohle jsem si měl sebrat. Aby to možná stejně nezabilo. Jo! Zase nesmím mu to krást všechno úplně. Jenom abych na tom založil svoji živnost. Tohle se zase neodvírá. Zase jsem to prostřelil takhle. To jsem určitě neměl prostřelit a jenom sebrat všechny tyhle ty klíče. To je tebe blbý, když ty střílny nemůžu zničit. Zlatý dynamit. No až teď. Tam zabijí kamaráda. No, to je zase vysoko. Tamhle je ta figurka, ta se mi ale vůbec nelíbí. Ta dělá něco... dost ošklivýho. Já musím ji vzít. Ježišmarja, ta dělala tohle a já si s tím teďka neporadím. Asi vyměním jeho zbraň. Tak. Sakra. Dobrý. Aspoň něco, vemu si to zpátky. Prčic. Musím to proběhnout. Tak. Já jdu to tady dodělat. Jau. Takhle trapně úplně. Se to nehejbe a stejně mě to zabije. Dojdeš až nahoru? Nedojdeš. Já tě nejdřív zabiju, než tamhle ty věže. Tebe taky. Tak. Tady všechno vyčistím. Ať to nemusím čistit potom. No, ty jsi myslel, že to přežiješ. No to ses teda splet, pavouku, brouku, nebo co to seš. No a tady zase to druhý. Ty, jak jsem to minule udělal? Jo, já vím. Ježíš, já jsem to omylem sestřel, tady ten shooter. No pak nemůžu vědět. Když to takhle omylem za obrazem sestřelím, tak nemůžu vědět, že jsem měl rozstřelit totiž tenhle shooter. Tady byl druhý. Když rozstřelím tenhle, tak se tady udělají schody. Doprčic, to by se mi zrovna hodilo. Jak jsem střílel všude možně, tak jsem to sestřelil omylem. No jo, a takhle se to mohlo stát kdekoliv jinde, kam jsem se nedostal. Tak 700, takže já chci upgrade zbraně, na to potřebuju skill. 3 kila. Jo, ono mi to nedovolí. Tak já se mu tady musím léčit. Léčit. No, jsem se jenom léčil. Exit. A co? Druhej kolega. Ten může mít dvě vylepšení zbraně. Já mu to asi dám. Ne, já mu dám lékárnu tady. Životnost. To je důležitý, aby žil. Nejhorší je, když on umře. Musím oživovat za prachy. Mozek mu rozhodně dávat nebudu. Nezlepšil se mu náhodou. A ještě má dost peněz. Tak já mu koupím skill místo tamhle toho upgradeu zbraně.
Ne, nekoupím. Tak ještě tohle musím koupit. A teď? Tyhle, já mu nemůžu koupit skill bez toho, aniž bych mu koupil mozek. To je blbý. Ale mozek mu rozhodně kupovat nebudu. Tak já mu místo toho koupím tu zbraň. Tak. Svět 2. To je bludiště, to zní nebezpečně, ale bylo to v pohodě. Tak doufám, že to bude v pohodě i teď. Tak, a to je mu zase třeba horem. No, bude docela výdržný, co je tohleto. No, všechno to zabije, ale... Tady byl telefon. On mi to vzal. Ten parchant mi to zase vzal? Já ho zabiju. No, v obyčejný střely jsem měl mít už na půl zlatý. Já ho zabiju. Já bych ho zabil, ale já ho nezabiju. No. Já půjdu dolem teda. Tentokrát. A sakra, nevím, jestli to byl dobrý nápad. Já mu chci pomáhat a schytám to. Aspoň takový dojem, že jsem to schytal. To nic není. Když se mi odevřou schody, to si pamatuju. Au, no, mě zabijou. Že jsem sem les. Bože, to jsem nevěděl, že se tam objeví. Tak takhle se to teda hrát nemá. Teda. Takhle ne, takhle se na to nemůže. Ale jsou tady prachy, jo. Když mě to zabilo, to mi je platný. Nebože, už asi ztrácím koncentraci. Musím opatrně dávat bacha a ne tam lítat jak blázen. Ale zase bylo dobrý tady spodem. Protože tam se objevilo dost peněz. Mě to tady zamklo. Mě to tady zamklo jenom, aby mě to odemklo, jo. Co to mělo znamenat? Je, radši pryč, abych mohl utíkat. Něco se někde odevřelo, zavřelo a tak podobně. Tohle se odevřelo teďka nade mnou. Doufám, že mě to neklepo, jenom to bouchlo. Jo, dobrý. Jo, a tady jsem sbíral nějaký klíče. Sakra, který mám vzít? Já vemu ty nalevo. Jo, takový žrádlo. Asi jsem udělal dobře. Že bych se mohl podívat sem, i když sem určitě nemusím. Ano, sem nemusím. Tamhle jsou klíče. A tam určitě nemusím a já tam jdu. Ale opatrně tamhle ten vysílač nahoře. Tak. Tady určitě něco dostanu. Doufám, že nedostanu smrt. Já. Ježíš, další. On se nebojí, on tam klidně jde. Tak, tady jsou ty klíče. A něco dostanu. To jenom odevřelo dveře. No, tak to nic, no. Já myslel, že dostanu nějaký bonusy, ale tamhle ještě se objevil nepřítel. Neobjevilo to tam dole ještě nějakou? Asi ne. Takže já jdu dál. Tady je ta skákající ropa. Nevím, jestli k ní mám chodit. On se mi tam nechce. A proč bych tam taky chodil, když to nikam nevede? Budu radši tady dolů se podívat. Tady je nepřítel. Ano, a sem dokonce musím. Tady se snad už nic neobjeví. Takže nahoru. Nahoru. Zabít. A proč to se objevilo? Mapa. No. Hele, já jsem všechno zničil, tamhle ty tři sloupy jsou tam. Tady není vidět exit. To mi chcete říct, že se tam nedostanu tudy? To musím zase úplně zpátky až na začátek a jít tam. K těm sloupům. Třeba tam nemusím, ke sloupům. Já půjdu takhle doprava, doleva, nahoru, nahoru a tam něco bude.
tady máme nějaký žrádílko. Au. Štít. Já jsem to sebral pozdě. No prčic, já jsem to sebral i s tím nepřítelem, jsem skoro mrtvej. No tak to se mi zrovna nevyplatilo. Tohle se mi taky nevyplatí. Fuj, tak to bylo těsný teda. A já to asi, já tam nebudu chodit. Já počkám, až oni vyplejtvají ten spawner. Ještě, že mě zachránil, on to schytal za mě. Prčic, asi vám jeho bomby. Zase to schytal za mě. On umře, dřív než já. Co mám dělat? Ne, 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 nechoď. Nebo pojď po těch schodech. Nejde. No, to je blbec. Všechno jsem vyčistil. Nechte mě, nechte mě, nechte mě. Žiju. Umřel. Umřel. Uf. Stejně jsem, určitě jsem nemusel, no jako asi musel, ale mohl jsem jít ještě tam a někam jinam. No, teď bych potřeboval tu jeho zbraň. Ale není dobrý tam chodit. Prčic. Jsou málo bouchací, to je dobrý. Co když hodím mojí? Je to samozřejmě úplně k ničemu. Půjde za mnou? Nepůjde, oni jsou hodní tady ty. Tam dál jsou potom zlí. Se za prvý za mnou jdou a za druhý se rozprskávají o moc víc. Co tady ta zeď je rozbitá? Ono se to odevřelo, ale jinde. Co to ještě nezavřelo? Bagru prachy, si myslí, že když mi uberou na nula životnosti, že se budu bát. Si myslí dobře sice, ale teď se tady objeví. Tak. Tak teďka vůbec nevím, kde jsem. Tam nahoře jsou nějaký pěkný věci. Životnost, dobrý no. Přesně takhle jsem se měl asi minule, úplně trapně. Taky jsem si vzal tu životnost, která mi byla na nic, taky jsem umřel. Mám dojem, že se tam vůbec nemusí. Tornádo. Ještě tady bude nějaký tornádo a to je jim, no. Samozřejmě se sem nemusí. Ano, to je přesně ono. Hlavně, že už to vím, no. Tak se ještě podívám sem. Zlý sakra. Já nevím, proč sem lezu. Proč tohle dělám? Takhle tu hru v životě nemůžu dohrát. Hele, ono už mě to tady sleduje. Ježíš, zachraň mě, ne? Kam to střílí? Ani prachy z toho nevypadly. No, to se zbytečně, jenom abych si ubral na nula dokonce. Aha. To je pěkný. Půjdu sem. To nic neleze, tak radši jdu jinam. Tady se zase něco objeví. Ne, tak to já půjdu radši sem k té díře, to bude určitě bezpečnější. Neřekl bych. Au. Já jsem střílel šikmo místo doleva. No, tak takhle by to nešlo. A to je jenom to je o dost těžší teda, než když jsem to hrál s tím vojákem, který má ty dynamity, protože krásně zamete všechno ve všech úrovních. Takže dám si to znova a teďka na ostro. Tohle byla jen taková zkouška. A jenom já si to tady musím přehodit na jiný monitor. Tak. Dobrý. Dobrý. Takže já si vemu tohodle. A on. Já nevím koho. Ještě někoho koho neměl. Tohodle třeba. A to jsem byl teďka já, tak ještě tohodle. To už jsem měl. To už jsem taky měl.
Tohle ještě neměl, tak tohle si veme. Plešouna, jdu na to. Teďka to dohraju. Tam jsem se dostal do třetího světa. A tam jsem zhebnul. Tam byl moc otevřený prostranství. A taky se mi na téhle hře líbí, že tady mám třeba pozadí, který je dělaný z jedné barvy. Že je to přehledný. Hezký a přehledný. Že se tady nestrácím v nějakých složitých texturách. Tak, konečně mám pořádný střely, tlustý. To mi zmizí. Tak a teďka nebudu sbírat žádný voloviny, nebo zkoušet nějaký překvapení něčeho někde, že něco neseberu a někde se něco odevře. Prostě půjdu furt dál. Tady se dole někdo spawnul, tak si ho tady vyžeru. A já musím ale zabíjet a sbírat ty prachy, protože prachy jsou potřeba, ale to je tak... Což by bylo dobrý najít ty tajný skrýše, abych tam měl hodně peněz z toho. Jenže, jak víme, tak já nevím, jak se do těch skrýší dostat. Na něco jsem sice přišel občas, ale... Na ty velké věci jsem dost často nepřišel. Tak se bereme peníze. To jsem ani nevěděl, že ho takhle trefím šikmo. Byla spíš náhoda. Jsem se tak nastavil. Ani jsem do té strany nedržel, jenom jsem se tak nastavil. No, tyhle hezky bouchají rychle. Po první střele dokonce. Tak, vybavení. Všechno si vyžeru pěkně. Tady se ještě můžu vrhnout mezi ně. Tady se ještě tolik nebojím, i když... Au! Nebezpečný jsou dost, ale... To není takový problém, jako dál. No, asi by bylo výhodnější ty spawnery tady nechat a zabíjet je jenom a sbírat z nich peníze. Tak dlouho, jak to jde. Protože pak bych měl hodně peněz. Au. Takhle ne. Pak bych měl hodně peněz na upgrady. Takhle by to nešlo. Potřebuji se rychle dostat na plnou životnost. A opatrně, takticky, nedělat blbosti, nelíst tam, kam nemusím, že jo, ty peníze si můžu nechat klidně zmizet, důležitý je přežít. Zase tady hledám nějaký skrytý chodby. No, zdá se mi, že už tady střílej rychlejš. A se mi možná jenom zdá. Proč on do toho teď nestřílí a někdy to zničí? Možná jenom proto, že je hloupej. Kdybych mu koupil mozek, tak to třeba zničí hned. Ale na tom právě závisejí otevřený různý chodby. Tím by mi to mohl zkazit. Takže nevím, to by bylo dost divný, kdybych to potřeboval nechat postavený, nezničený a on by mi to klidně sestřelil. To by nebylo dobrý. Naštěstí to teďka řešit nemusím, takovýhle věci. Tady musím vyřešit akorát tyhle hnusný žáby. Protože mi takhle skočí na záda. Nevím, jestli na mě skočila, nebo jestli jsem měl tak málo. Já myslím, že jsem měl tak málo. Jinak bych měl teďka už nula. Kde to bylo? Už jsem to zničil. Vlastně, sežer mi to, no. Teďka jsem mu to nemohl ukrást já, protože jsem se tam bál. Takže mi vyžral tu životnost. Jdi si dopředu a zabijej ty žáby laskavě. To ti dovolím. No, jdi. Tak, skočila na něj, teď skočila na mě. Jemu ubere milimetr, mě ubere půlku. Vlastně, asi o to tady zasloužím. Dokonce mu neubrala skoro nic. On mi sežere všechny prachy. Pryč. Nebudu tady nikde bloudit. Normálně jdu nejkratší cestou, kterou neznám. Žába ještě se tam zasekla, nemohla vyskočit.
Ne. Zabij. Dobrý. Tak já umřu v druhým. Úplně trapně u žáby, no tak co na tohle mám říct? Co se to tady objevuje, když... Aby mě to zabil, tak jako... Takhle to mám dohrát, jo? Když to vůbec neumím. Já nevím, jak to mám asi dohrát. Nebo se aspoň dostat dál. Co v životě nedostanu dál, když hraju takhle, jak lama. Ach jo, já nevím. Už takhle no, správně bych to měl restartnout. A hrát znova, protože jako... Ztratit ve druhém levelu život. To se mi tady odemklo, já tam nejdu, já jdu sem. Tady je totiž životnost, kterou teďka už zase potřebuju, takže... Chtěl jsem říct, že nepotřebuju, ale... Prostě chodím už moc rychle, no. Ale tohle aspoň, to je asi poprvé, že jsem věděl, kam jdu. Tady se má něco zahlít. Tam je nějaký prostranství. Nevím, jestli tam něco je. No, tak tohle je jediná taková... Nedá se říct tajná chodba, ale místečko, kde vím... Občas si vzpomenu, že tam něco je, no. No, zase dalekonosní žáby, to zase dopadne. Teď mi skočí na hlavu, protože... Skočila naštěstí na jeho hlavu. On má tvrdší hlavu, takže to tolik nevadí. Žáby, to je hruza. Rychle seberu toto, je to zameté. Jsem je vždycky složitě zabíjel a pak jsem to sebral, když už tam nikdo nebyl. No pojď. To nejde. Takže bych to vzal rovnou sem, a to vám rovnou sem. Ještě se netrefila. Pane bože, to je nejhorší nepřítel tohleto. I když je zase měkká ta žába, takže stačí pár střelé po ní. Tak zase jsou tam horší nepřátelé, no to asi jo. Tohle aspoň, no tady nemůžu jít dál. Tohle aspoň ještě natahuje, než vyskočí. Tímhle už to nejde, nejde. Tady jsem nebyl. Jo, tady se objeví ty střílny. To si vyřeším takhle. No to sice není moc nebezpečný, ale když člověk stojí na správném místě, neber si to, pojď zpátky. On mi to sežral. To je, já to teda naštěstí teďka nepotřeboval, kromě těch peněz. Se tam ta žába připravovala, nemohla se připravit. Ale tahle se připravila, dobře. Trošku životno. Mi to zase chtěl krást? Ani nevím, jestli se mu to povedlo. Doufám, že ne teda. Protože mám furt málo. Tady něco bude dole. Nebylo. Tak je to až tady za rohem. Ona ke mně doskočí. Tady dolů chci. Tak takhle to nepůjde. Myslel jsem, že se třeba dostanu ho trošku dál. Ale jak je vidět, tak se nedostanu vůbec nikam. Šmarja, tady mě to vždycky zmaté. To vypadá jako, že ty díry jsou pod úrovní dole. Tady jak je ten stín. Ale oni jsou tady u mě. No, tady to už víme, že když to seberu, tak tam nahoře se spavne. Tak. Tak tam přijde ten rychlej. Už je tam. Tak, tohle to rozbiju a můžu jít veselé do exitu. Tak. Ne. Já jsem málem zmáčknul, málem jsem dal všechno, ono to stejně asi koupím. Všechno jako normálně 611, no. Takže skill, ne, já si koupím tady životnost. Kašlu na nějaký zbraně.
Skill, životnost, už nic nemám. Tobě hlavně nekoupím mozek, kradeš i tak, ale míň aspoň. Můžu si koupit skill, můžu, tak si koupit životnost, aby si dlouho žil. Tak. 84, tomu moc nezbylo. Exit. A jdeme do třetího levelu teprve, pane bože. Potřebuji třetí svět, ne level. No, jeden život, no. No, jsem teda zvědavý. Žáby, těch se bojím nejvíc. Tak a teď já už ani po penězích nepůjdu. Ty, co z nich padají. Taky lákadlo, aby mě to zabilo. Mrouci. Jenom dva, jo, minulej bylo víc, ne? Moment, tady jsem šel spodem. Protože jinak... A tam mi sebral vždycky ten upgrade. Co když teďka půjdu horem? Ježiši. Když teďka půjdu horem, tak tady je to zavřený. To musím odemknout někde tady. Já už nevím. To prostě nahoru, tady by měla být druhá střílna. To jsem zničil. Tohle taky můžu zničit. Jau. Tak já to tam nemůžu nechat, takový upgrade zbraně. Jdu zpátky. Tady teď já musím dávat bacha. To musím sebrat, protože oni polezou, dokud to neseberu, mám takový dojem. Nepolezou. Tak, teď se to otevřelo. Teď já musím rychle běžet. Ne, nemusím, tak to bylo jinde. Tak tady je to opravdu jenom o tom, že to prolezu. Ale není, nezáleží na tom, jestli horem nebo dolem. Tak, tenhle byl nějaký napakovaný. Co to je za křičky? Neodprásknu. Tak, žába. Jemu klidně skákejte na hlavu, jemu to nevadí. Tak, no jako nemyslel jsem to zase úplně tak doslova. Skočili tři žáby na hlavu a on je úplně v klidu. Tak teďka si zajdu sem. Ani na to nemyslí, že to tady budeš vyžírat. Tak. Tohle zatím odvírat nebudu. Už zase. Místo, abych normálně šel dál, tak už zase tady vymýšlím, co odvírat nebudu. To mi odevře tady tu zeď. Odevřít můžu, ne? Proč bych to nemohl? No. No, protože pak už se nedostanu sem, nahoru, ale tam se nedostanu stejně. Jo, jsem za nějaký klíče, vůbec nevím k čemu. No, můj oblíbený bonus vlevo, který jsi nikdy nesebral. Hele, schody se tady udělali. Aha. No a to mi stejně k ničemu, jo? Zabiju brouka. Tamhle hodně lékáren, tam se dostanu. Abych je mohl odprásknout, oni jsou tam tak trošku nebezpečně. Nevím, jestli bouchnul ten nahoře, asi ne, ale když tam bude jeden, tak mi to zase tolik nevadí. To rozbilo, že se to za náma zavřelo? Nezavřelo. Tak vylez. Ten parchant opravdu vylez. A do mě. Ale nevadí, protože tady bude hodně lékárníček. Ještě jeden. Ještě jo. Já tady mám času dost. A nebože, to musím sebrat. Dobrý. Žiju. Tak. Sice dva životy v tahu. Hlavně se musím hodně bát. Zdrhat.
Já čekal, že se tam někde objeví. Žába do hlavy. Málo se jí bojím, málo utíkám. Bylo všechno. A tady jako nic, jo, už se neobjeví. Určitě jo. Tak, takže můžu jít nahoru, protože tady zmizel ten špalek. Tak, teďka musím tam doleva. Bojím se jí dost. Dobrý. Tady se neobjevil? Objevil, hele. A podívejme se. Ale to jsem asi otevřel i minule taky. A minule ne, ale před minule někdy. Vy neříkejte, že tohle vede tam, kam chci. To vede jinam. To, tady jsou takový sloupy a dál to stejně nevede. No, tady jsem před minule byl. No, tady už jsem si myslel, že právě dojdu k té lékárničce. Ono prdlajs. No, tady si můžu vzít akorát tyhle klíče. Který něco odevřeli. Někde. Něco někde. Ale k té lékárničce to asi nebylo. No, ještě mě tady zabijou, no jasně. Mě to tady zavřelo. Prčic to přece, když mě tady přizabijou málem k smrti. Tak tady musí být nějaká cesta někam, ne? Nějaký bonus k té lékárně. Tady k té, no. Puste mě tam, ne? Prostě nedostanu se tam nikudy. Tam žádná cesta nevede. Hodím tam bombu. Teď se musí prostě někudy odevřít. Ale ne. Teď se taky něco jeví. Jak to, že se tady jevějí? Ňam. Zachraň mě. Hodnej. No tak tady mi dali aspoň lékárnu, no to je hezký, ale ještě odevřít. To, kam jsem chtěl. Se podívám zase kousek zpátky ještě. A to je blbost, to už je moc daleko. No. Tak aspoň trochu energie mi dali, no, ale proč jsem tam lez, to teda nevím. Fuj. Vystřílej to tady, prosím tě. Tak to udělám já. Tady kdyby se otevřely nějaký dveře, kterýma tohle se stejně otevře. Ne, tady spadnou ty klíče dolů. Teď se budu dívat na to, co se stane ve skutečnosti. Když to seberu, spadnou klíče dolů. No zajímavý. Ne, tady se budou zase nahoře odvírat nějaký díry. Nebudu sbírat prachy, kašlu na to. Kašlu na všechno, žába. Já mu začíná mít málo. Kolega. Viděl jsem ten spavn. No, tady už to znám skoro. No tohle nebudu házet granát, to je jednoduchý. Tak pojď, ty seš rychlej. Ale tady bych házet mohl. Do prčic. Jsem to hodila na prd. Protože jsem odešel a ono to zůstalo za obrazem. Ještě jeden. On to nezabije, ten spawner. Já tam musím opravdu ručně. Tak je radši zničím. Všechno. Tak, všechno zničeno. Ten ještě tady přežil. On to změnil, kam to hází. Tak. Dobrý. Ten ne, že přežil, ten se tam objevil. Brouci. Tak. A jdu pryč. Dokud aspoň trošku žiju. Budou se nějaký objevy z díry.
Ježíš, to je tady těch hodně děr, ale mám rád. Hodím tady dynamit, kdyby se tady náhodou někdo objevil. A rychle pryč. Exit open. To není exit. Proč tak divně bouchnul, nebo se mi to zdálo? To je exit, jo, tohleto. No proto. Tady jsou schody teď. Nechci prachy, já jsem bohatý dost. Rychlej brouk? Jsem si ještě nevšiml. Když tady mě se zabijou, když tady budu něco sbírat. No, žáby. Já to radši ještě prozkoumám teda, no. Když jinak nedaj, aby mě měl šanci tady něco zabít. To je parchant žába. Ale mi neskáče přímo do střely, to proto mám mít ty širší střely. Ach, já tam chci. Přece si to nebudu googlit, ne? Přece na to musím nějak přijít. Ale teďka hraju na to, abych se dostal nejdál, proto už jsem dvakrát umřel. Tak budu hledat nějaký chodbičky. Já se ani nepřekonám. Furt první svět, to jsem opatrně. Takže znova musím si to furt připomínat, žádný blbosti. Ono mi to sežralo, ten dynamit. Ježiši Kriste, no tak to už tam nechám. Tři dynamity na ně házet nebudu. Taky rychlej. Tak musím nahoru, protože tamhle je sloup. Takhle proběhnu a zabiju to všechno. Tak a teď. Tamhle je upgrade. Tady bude brouk. Je tu hej. Jak jsem to kurně dělal, já se snad budu se podívat na svůj let's play. Já mám takový pocit, že jednou jsem se tady sem dostal. Jsem to nějak budemk. Nesestřel jsem třeba tady nějaký ten shooter? Že by to zase něco odevřelo. Vlastně, objev se mi u hlavy. No nesestřelil. Tady, jestli se něco... Tady nic není. Nikde. Nikde nic. Tady nahoře to jsem vyžral, tam nad sebou. To vím. Stoprocentně. Ale myslím si, že jednou jsem vlez i sem dolů. Tady to se odevřelo, tady byly schody. Tak to je potom těžký, když už na něco přijdu a ani potom sám nevím, že jsem na to přišel, nebo jak. Tohle hezky vybouchlo, tady jsem chodil milionkrát zpátky. Se tam stejně neodevřelo, to už jsem se díval před chvílí, minulé teda, jak jsem hrál teď. A opatrně, nezajímají mě žádný schovky, zajímá mě to, že musím přežít. Tak tady je bonus. Tady bude brouk. Mi to všechno vyžere, ale mně je to jedno. Tohle mi není jedno, tohle chci já. Všechno, život jsem si vzal, dobrý. Ani nevěděl, že tady je. Paráda. Takže jsem trošku vylepšený. Tak. Vracet se nebudu, dívat se, jestli se odevřeli dveře, protože se určitě neodevřeli a mám dojem, že jsem se díval minule. Takže na to kašlu. A teď já nebudu chodit do těch... Odevři se, tady se minule odevřeli dveře a lezli z toho. Kde se teď neodevřeli? No až teď. Dobrý, hlavně potom nesmím chodit k těm tornádům a takovým blbostem, kam jsem vždycky chodil. Tak. Ježíš, ono to tam ještě letělo. To se mi snad zdá. Teď spavnou zase, že jo, dole. Tam nejdu. No. Nic jo. Bych mohl hodit dynamit, ale...
Vzal jsem si zlaťáky, ty budou za víc. Ale on má málo životnosti, to není dobrý. Já mám dynamitu, že nevím, co s ním mám. A teďka hlavně nevím, kam jít. Já jsem to tušil, že on vystřelí, jak jsem radši zdrál. Se tady spánujou, kdo jde. Tak ale teď bych se po takové době mohl podívat, nemohl vlastně, to mě napadlo taky minule, a už je tady sloup. Takže jaký nic. Tak já musím jít asi semhle. Je, upgrade. A ten je můj, a ten ani nešáhneš. Tak. A už mám celý zlatý střelivo. Ten půjde nahoru, ten neví o mě. Tak. Opatrně, já tady běhám nějak moc rychle. Se odevřou díry. Ale malý. Já myslím, že se odevřou normální. Ta bomba je pěkně blbá, skoro k ničemu, ale láká člověka tam vlítnout a použít jí. A když to člověk udělá, tak pak... Jemu to k ničemu. Akorát to naláká do brouka. Tady bych měl dávat bacha. Protože tady nesmím se střelit ten šutr, ten nalevo, musím se střelit ten napravo, aby se mi tam odevřela ta cesta. Tam furt jednoduchý střely, to je pech. Tohle zničím. Teď se tady objeví všude tyhle ty, ale já je odprásknu. Do prčic, když to trefím něco tím dynamitem, tak vůbec nemá ten efekt, který od toho požaduju, aby to zabilo všechno na obrazovce. Peníze si tady sežeru, minule mě to tady přizabilo, takže musím dát bacha. Dneska nic. A teďka bacha na to střílení, neroztřeli tu zeď. Musím dolů. A radši nebudu házet dynamit, nebo ten by to mohl taky rozstřelit. Zabiju toho parchanta. Tohle taky. A nebo je tam nechám žít. Jo. A tamhle nevím, jak se dostat. Teď musím rozstřelit tuhle zeď. Tak. Ty blbče! Musel jsem tam vlítnout. Ona si chcípnul, ne? Nebo co udělal? Že má plno. Já jsem se lekl, že mi sebere ten upgrade. By toho byl schopnej. Fuj. No ale ještě jsem bych chtěl jít. Tak tam taky nevím jak. A tohle už rozstřelit nejde. Takže já jsem pořád naučený, že v klídku si zabiju nepřátele, pak si to pozbírám, jenže pak si to nepozbírám. On mi to pak ukradne. Tak. Tak co? Co teďka? Shop nebo co? Vypadá, že jo. Tak. Takže já si asi koupím, chci tohle skill. Potom chci. Ještě skill. Dobrý. Teď si můžu koupit dva upgrade, já nemám ani na jeden, no tak to je super. Tak si koupím aspoň toto. Jednu životnost, no to jsem si to teda moc nerozvrhnul dobře. Ale příště budu moc kupovat upgrady. Tak a co tenhle ten? Tenhle si může koupit upgrade zbraně. Dokonce dva, jo. Bude mu to k něčemu, bude, on docela střílí. Životnost, a nebo bych mu mohl zvýšit tu životnost. Ale je to radši sakra upgrade zbraně nebo životnost. Co by bylo lepší?
On občas těma střelama docela pomáhá, tak já mu asi vylepším tu zbraň. Tak a pak mu zlepším skill a tím skončím. Protože... Ty vole, on může tolik dělat upgradeů. Co to je? Já chci taky. Na každém skillu, ale svět 2. Na každém skillu může dělat další 2 ty. Upgradey zbraně a já prd. Takže tohle je to bludiště, tady jsem minule zklamal. Jo, tady. Tady si vemu ten telefon a rychle poběžím dolů, abych dostal upgrade zbraně, která se tam objeví. A ne, že mi to bude krást. Tak. Teď jdu. Tak. Už mě neoblbne. Teďka otázka. Když půjdu doleva, tam si naberu nějaký prachy, ale můžou mě tam zabít. Tak já tam radši nepůjdu. Já půjdu tady nahoru. I když prachy jsou dobrý, chápu, ale mě jde hlavně o to dostat se dál. On je tady uvězněný. Hele? No fajn. Jsem to prostě odpálil. A hlavně nechci tam k těm tornádům. Je, upgrade. Já jsem se střelil tu pravý, asi, nebo to v prostředku. Myslím, že to vpravo a bouklo to v prostředku. A mám druhý upgrade. Teď to je super. Dva upgradey najednou. Tady hned na začátku, to se mi líbí. Jsem moc blízko, to se mi nelíbí. Zvládl jsem to. Asi pro ty prachy dojdu, no, když už jsou zadarmo. Budu muset obejít někudy horem. A je. Tady jsou zase ty klíče a už zase nevím. Myslím, že levej jsem si bral. Ten se mi líbil. Já si mu zase levej. Trošku se tady podívám, jestli tady není nějak nebezpečno. No tak. To je zase na druhou stranu škoda, že já nemůžu utíkat, když střílím. Protože já tady střílím jak blázen. A chci rovnou utíkat. Ale jakmile do toho střílím, tak neuteču. Lék. Dobrý. Já nechci dolů, takže já půjdu sem. Sem nepůjdu, ano, to sem chodím vždycky. Teď už vím kam, dolů a doleva. Já bych řekl, že spíš doprava, protože tam byl ten vysílač. Tady je vysíláč. To jsem rozsekal. Nebudu se bát. Teď už se bojím. Ale mám dynamity. Je to dobrý mapa, to vím, kde jsem. Jaký se, že mám chodit tady hore? Se mi moc nechce. Tam byl štít, minule jsem to udělal blbě. Do prčic, no tak ty vado, taková kravina. Je přesně kvůli tomu střílení. No, nebudu o tom, nebudu to komentovat. Co s tím, ale já můžu jít sem i tam. Dva životy, já jsem měl 3, jo, kde jsem to vzal. Taková škoda, že tam spavnuli a klavilbě to nikam nevede. Ještě oba vlezli do mě, no. A já jsem ještě střílel úplně na druhou stranu. Hrozný. Tak když už jsem tam chcípnul, tak tam jdu ještě jednou. Ale hlavně dávat pořád stejný pozor. Nebo lepší ještě. Kdybych došel tady do toho, já jsem do toho právě nechtěl dolíst. Bych dostal štít a byl bych nesmrtelný. A nic by se mi nestalo, jenže to jsem dělal minule. Já jsem přitom štítu ještě těsně milisekundu předtím naboural do toho nepřítele, že mi to ubralo. Já jsem nechtěl, aby mi to ubralo. Tak mě to zabilo úplně, že jo.
jsem je rozjel. Ježíš, tam je hromada dalších. A teďka rozsekám všechny nádry. O, jsem byl správně natočený na ten spawner. Takže mi to tentokrát vyšlo. Tamhle doleva budu muset jít. A já nikam doleva chodit nechci. Ale to není s těma tornádama. Takhle se mi to líbí, když s tím zametu, co je tohle za výklenek. Tady se určitě něco má dělat. Když se objeví. No, já to věděl. Tak dodělej ho, ne, když jsem ho načal. Tak musím dělat všechno já. Deparchant. Dobrý. Tak a doleva nejdu, na to zapomeňte. Tam jsou tornáda, to moc dobře vím. Doprava taky nejdu, takže já jdu rovnou sem nahoru. Tohle odprásknu. Tak, jsem hned tady. Tady je ta trvale otevřená díra. Tady by to mělo být v klidu. Nepůjdu tam. Já chci honem rychle pryč. Tady jak moc dlouho otálím. Co se to tady objevilo, proboha? Co tady zkoušíte na mě? Tady víc není. Exit. Tak. Musím se podívat tam. Mám plno, mohl bych to přežít. Nic tady není. A tamhle jsou klíče. Kdybych šel ještě dolů, zase ty klíče, tak bych mohl umřít. Hele. Oh! Ho! Dobrý, tak mám upgrade. Celozlatý zbraně. Ale ono se tam nedá dojít. A proč jsou tamhle ty díry furt otevřený? Není to nějaká zkratka? Já jsem se ty díry furt bál. A ono je to zkratka, ne? Rychle pryč. Na to už kašlu. Chtěl jsem se ještě vrátit do té děury, ale já jsem minule do ní zkoušel jíst. A nešlo to. Mám takový dojem. Jestli jsem to neskoušel nějak blbě. Tak. Ježíš, teďka nevím, který jsem si bral. Myslím, že tady ty nalevo. A byly dobrý. Jo, to je tohle s těma milion dveřama. Dveřama, to jsem taky dobrá Čecha teda. S milion dveřama. A bylo to spíš chaotický, než aby to bylo těžší. Dokonce jsou tady tornáda, kterých se nebojím. Velký prostor, toho se bojím. A ten právě byl v tom posledním levelu, kam jsem se dostal. Naštěstí se to tornádo vždycky unaví a sedne na chvíli. Ne, to mě nevyděsíte. Seberu klíče, se tady objeví tornáda. Normálně bych řval strachy, ale už jsem vycvičený. Tak co pak je to tady? Zabijeme to? Nezabijeme, já tam nedostřelím. Ne, to je v jiný úrovni, že jo? No. Ježíš, tady je nějaký ten komín, tam se něco objeví. Fuj, já to věděl, že se tam něco objeví, ale že to takhle vykličku, to už jsem se viděl mrtvej teda. Tak to nevím, jak se tohle normálně má udělat. Asi zdrhnout hned dolů. Hele, telefon, ten bude odvírat tady tu zeď určitě. Nějaká naprasklá. No jo. Tak tohle jsem nečekal. Že jsou tady tyhle zlatý parchanti, na to jsem úplně zapomněl. A teď kam sem nebo tam? Radši tam. Tady jsou prachy, to je hezký, ale bojím se je žrát. Ano, bojím se dobře. Žiju, ale teda polovina životnosti v tahu. Kdybych neměl vylepšenou životnost, jakože tady je to nutnost, tak už jsem dávno 10krát po smrti. Co to? Co to je? Není to spawner? To je teleport.
To jsem dělal minule taky. To si teda nepamatuju. Ale asi jo. Jsem se lekl, že mě to zabilo. Tak ještě, že je to teleport teda. Tamhle věžička. Tady jsou prachy. Ale nejsou úplně zadarmo. Jsou věže. A dokonce tyhle ty parchanti chodící. Tady bych je zabil dynamitem, když se tam dole ploužej. Ale snad mě nezabijou. Tady nahoře jsem ještě nebyl, že? Tady bude taky věž asi. No jo. Byla tam, tady nějak hodně peněz, ty chci. Ježíš, to je Paco. On se nechá zabít. Co to je, když jsem na něj zvyklý? To vemu tudy. Bojím. Ještě nahoře jsem nebyl. Já, tady jsou dělíčka. Už tady dlouho nebudou, tak. Jestli se tady objeví nějaký ty zlatý parchanti nebo něco takového. Tak je po mně. Hele, já jsem stejně musím. Tady exit. Počkat, to je jiný exit. Mhm. Je, upgrade. Jo, toho jsem viděl i minule, no. Počkat, to je exit Cčko. No jo, já jsem minule vlez tamhle nahoru a to je Ačko. Takže já teďka polezu jinam. A jsem do toho Cčka chtěl, ale už nevím proč. Tamhle Bčko, tak já jdu do Cčka. To jsem zvědavý, teda kde budu. To bude jiný level, jo, nebo co? Tak. A normálně, kdybych se nebál, tak to teďka můžu vyžírat jinde, možná. Ale možná se mi ostatní cesty zavřely, nevím. No já zase nemůžu upgradeovat zbraň, co to je? No protože já ty upgradey sbírám, že jo, takže nemůžu upgradeovat tady. To je zase lepší, že neutrácím peníze, takže já si můžu tady vylepšovat životnost. To takový kus můžu vylepšit, jo. Já všechno asi naházím do té životnosti, no. Tak. A už nemám na upgrade tady skillu, sakra. 50 korun mi chybí. No, já nemůžu vylepšit nic jiného. 250. Tohle nemůžu. Jediný ruku můžu vylepšit, ale na tu nemám. Že mě to nehodilo na ten exit rovnou. Tak. Tomuhle zase zbraň vylepšit můžu dvakrát, že jo, na to jsem se připravil. Takže ji dvakrát asi vylepším, protože jinak bych mu mohl... Nebo mu mám vylepšit to? Životnost taky. No zase, když bude mít silnější zbraň, tak je rychlejš zabije. A nezraní ho tím pádem, možná. A když bude mít víc životnosti, tak oni mu stejně ubírají málo. Já mu dám asi tu zbraň radši. Protože on je na tom jinak než já. Němu může skočit žába na hlavu. Vůbec mu to nevadí. Tak. Doufám, že mi nebude krást upgradey. Bude, já vím, no. Teď jsem se nepodíval, jaký název toho levelu byl, jestli už jsem ho měl nebo ne. Takhle to asi nepoznám. Musím kousek chvíli hrát. Ale vypadá to, že to bude něco asi jinýho. To bych si asi pamatoval, když tady byly takhle sem tam ty sloupy. Kolik jich je? Ještě jeden. Už to mám, tak už mi dejte exit. A už jsou zase 4, jo. Zap to, když to je tak blbý a nestřílí to. Kdybych měl trojitý střely. Tak mi to tam vyšlo. Jak to? Já jsem si to vzal, že to všechno bouchne. A ono mě to stejně trefilo. Ten projektil. Tam je život, ten si nesmím nechat ukrást. Jau. Koukám, že ho budu potřebovat. Takže tady v tom Cčku je život, do toho Cčka chci chodit. To kdybych zbytečně dvakrát nebo třikrát neumřel, tak mám 6 životů. Tak tady jsem rozhodně nebyl teda.
Ty hodou, tak jdi první, já umřu. Jsem tady sebral život, už jsem zase mrtvej skoro. Jako takhle ještě dolů, když musím jít, tam je kratší obraz, kdybych šel aspoň do strany. No, konečně. Ty, já mám nula, potřebuji životnost. Tamhle něco je na sebrání, tamhle odsaď polezou. Já to vím. Mám to tady rozbít. Mám jít zpátky, nebo co? Nemám do toho vlíst? Hele? Tak když můžu vlíst do normální díry, ze kterého normálně lezou nepřátelé, tak jsem v tamto mohl vlíst do té trvale otevřené díry a vlíst v nějakém bonusu. Mám dost dynamitu, jak to tady použiju. Tak já potřebuji ale životnost. Nutně. Zase nahoru. Nahoru nechci chodit. No, už je tady zase tenhle ten hlavoun. Když se mi neobjeví za zádama, tak to ještě jde. To ještě beru. A tenhle tam má nějak málo místa, radši to udělám takhle. Jsem měl asi taky udělat takhle. Fuj, už jsem se že ho to nezametlo. A to je teďka tam nebo tam? Jo, to je tohle, tak tady už jsem byl. Tohle už si pamatuju. Tudy nemůžu? Ne. A sakra, tohle si nepamatuju. To jsou ty chodící a hodně střílící, ne, ještě málo střílej, se zdá. Ona se otáčí do prčice, já jsem si říkal, sakra, ona se neotáčí, no. A už jsem měl kulku v hlavě. Já věděl, že se otáčí, ale tím, že se neotočila hned na mě, ale až když vystřelí, tak mě zmátla. Tohle, co s ním? Třeba tohle. Tak. Tady budou ty páry. Dolů asi nepůjdu. Tady se podívám, jak to tady vypadá. Aha, tamhle je upgrade. Aspoň, no, abych ten potřeboval. Potřeboval ty trojitý střely, ať mám konečně klid. To jsem neměl jít nahoru, to byla chyba. Protože tady nemůžu manévrovat. Všechno jsem zabil. Dobrý. Tohle se odevřelo zeď. Tak. Na tohle rozbít nejde. Ono to šlo rozbít. Když tam byla ta tlustá trubka. Ale. To jsem vzal ale minule taky. Doufám, že tady bude něco dobrýho, nejenom smrt. Tak bude ten upgrade, ne? Lékárna, upgrade. Dobrý. Tak, už mám trojitý, už jsem spokojený. Prčic. Ale s tímhle už se dá trošku dělat. Takže my jsme tady dole. Ty zlatý čtverečky, to jsou asi ty vysílače. Takže já musím stejně doprava. To ji nám asi nepovede. Tak. Se to rozbilo všechno, takže teď už nefoukají žádný asi. Tam v tom, tam v té straně. A co je tohle? To je zase nějaká tajná chodba. Mám na to plýtva dynamit? Asi ne. Tam se stejně nedostanu podle mě. Ale počkat. Já chci vyzkoušet, když hodím dynamit, jestli rozbiju ty mříže. Nerozbiju. No, nevadí. Stejně jak říkám, tak to nenajdu tu cestu tam. Pryč. Do prčic tam číhal. Tak, nic tady nebude foukat.
Spawner. Tohle chci. Tu prčic. Krucinál. Domů. Všechno se tady vyžeru. Když oni se rodí z té díry. Už je zamřížovaná. A teď byla i předtím. Teď je nějaká trošku zničená možná. Co ty spawnery? Teď až bouchnul. Tamhle dole ještě žije. Spawner zvaný díra ve zdi. Dobrý. Jsem to docela přežil. Čekat, tudy jsem přišel. Je to tak vyděsilo, že nevím ani. No opatrně, nesmím tolik běhat. Aha. Já jsem něco takového čekal, takže mě to nevyděsilo moc. Dobrý. Ještě jeden ne, tady byl někde, nebo umřel. Tajně umřel. Tak. Ježíš, tady jsou asi nějaký podstavce, to se mi vůbec nelíbí. Udělám asi moji taktiku. Oni se objevili nějak pozdě. Ale dva chcípli. A tenhle jediný to přežil, dobrý. Tak k něčemu to aspoň bylo trošku. Ale zase upgrade. Tak se mi to líbí. Ale ještě abych si ho sebral. To se mi líbilo nejvíc. A nemůžu jít nějak na druhou stranu. Se radši podívám. Protože za ten upgrade by to stálo. Nemůžu. Já mám zlatý hroty. Potom jsou zlatý patrony, nebo tělo. A potom je teprve zlatá celá. No, tak to ještě potřebuji moc upgradeu, abych měl čtvercový střely. Do prčic, tak já to naschvál se střelím z dálky, aby mi neskočili na hlavu. A ona se objeví jedna příšera tady. Fuj. On je dobrý jako takový štít, silnější. Občas blokuje střely a nevadí mu to tolik jako mě. A jako nic tady, jo, už. To bylo jako všechno. A někde se něco muselo odevřít, ne? To zastavování už se mi nelíbí. Na začátku jsem myslel, že je to celkem pro určité věci dobrý, ale už se mi to nelíbí, protože mi to zastavuje a brání mi to v útěku. Jo. Tak tady to musím zastavit, až to bude celý. Já jsem to minule zastavil, až to bylo rozdělané. Tak, a teď tam jdu. Tam jsem nebyl. To vypadá jako teleporty. Tady bude nějaký bonus. Doufám, že tady nebude bonusová smrt. Život, dobrý. 4 životy, já se zmáhám. Dobrý. To je vodu, to má dostřel. Jsem to zničil. Už to přejílí? Můžu. Telefon. Počkejte. Tyhle můžu jít zase tam. Ale já nechci jít ještě tam, kam jsem šel. Já chci tady pro ten bonus, pro ten upgrade. Jo, já tam můžu, tudy. Tady musím trošku pokosit. Už tady nejsou? Nejsou. Ať se tady nic neobjevuje, já si to potřebuji dobrovolně vzít. Ano, tohle jsou už ty zlý ropy. Tak, paráda. Tady to trošku prozkoumám, tohle se mi hodí. To se mi taky hodí dynamit. Další dynamit, neboli speciální zbraň. Tohle nejdobrý, protože jak se to vybouchne, tak musím zdrhat. Pokud to nevybouchne za obrazem, to je nejlepší možnost. Jenže on to schytal takovou lehkou zbraň. Tak kde jste? Oni vždycky ztratějí odvahu, hlavně že machrujou. Ježišmarja. Tak já jsem šel určitě do Ačka, jestli jsem byl tady, v tom je, no asi musel, no. Tak já půjdu teďka do Bčka. Poslední level z druhého světa. A pak budu tam, kde jsem zařval, ale teď mám víc životu. Hlavně to neskazit.
Tak si mi zdá, že jsem byl teda. Já vím, že se to dole otevřelo. Ježíš, to jsou ty nový žáby, tohle to jsou nový žáby. Pane bože, tak to jsem mrtvej. Jsem tady měl asi dělat. Do Bčka už chodit nebudu. A třeba mi tady aspoň za to dají nějakou... No dobrý, no. Skočil mi do hlavy. Už mám zase půlku. A jenom za to, že jsem šel do slepý uličky. Ale tohle se má určitě něčím odevřít. A s něčím aspoň to dělo, až to tady odevřu. A já už upgrade nepotřebuju. Mně tohle stačí. Žába. A ona ještě parchant střílí. Tak jsem ty životy měl zbytečně. No, tady je spawner, ten zabiju. Já ho nezabiju. Co když to tam hodím takhle? To já ho nezabiju ani tak? No tak to je podvod. Ježíš, já se tam dostanu tudy. Všechno mi to sežer, jasně. Tak je zabij. Ježíš, tak chytrej. Ježíš, ty jsi tak blbej. Se nechá ještě zabít. Ať to vyřeším já. Tak za to, že jsem šel do slepý chodby, kde to bylo úplně zbytečný a nemusel jsem tam. Jsem ztratil život. No. Dobrý. Taky dobrý díl. Hele, trvalý díry. Z toho nikdo nepoleze, to budou bonusy. Nemůžu tam. Tak z toho někdo poleze až později a to bude horší. Takže je zase můj trik. Hodím dynamit a poběžím. Mám jenom dva. Běžíme. Můj trik vyšel. A teďka už to zvládnem. Aspoň nějakou taktiku jsem vymyslel. Ty, on už je taky na pokraji smrti. Jo, tady to musím nějak zničit. Jestli, ale já si myslím, že tohle neznám, tenhle level. Ale tady už to znám. Tohle už jsem viděl. Já to nemusím zničit, já ono se to zničí samo. Protože jsou to ty spawnery. No to vykvete vždycky, tady z toho taky umí líst. Jsem si myslel, že když je to zamřížovaný, že z toho nelezou. Tady z toho možná ne, ale jo, teďka on ty mříže vyrazí, parchant. A malí človíčkové, ohniví, mužičci. Tak tohle je s těma dveřma, jak se mi furt odvírali někde, asi. No, exit, no. K němu se ale vrátím až jindy. Tady musím vždycky jenom těma dveřma, který se mi odevřou, pak něco sestřelím. Oni se zase zavřou a odevřou se jinde. Já to viděl. Nevím, co to bylo, asi žába. Upgradeovaná žába. Tak tudy ne. Hlavně vejt ve střehu život. Život. 4 životy zase. Tyhle, kdybych neumíral. Odumřel. To jiného životů. Když se to člověk naučí, kdy kdo vyleze, kdy a proč a jak na něj, tak věřím tomu, že nemusí umírat. Vylez další, já ti tady mám na mušce krásně. Tak, si to tady budu žrát. Doufám, že mě tady nikdo nepřekvapí. Během toho žraní. Dobrý. Tohle to tady. Podezřelý. Tak pojď. Už to schytala, to moc dobře viděl. Jo, ty zbraň mám trošku účinnou. A hele, já mám vlastně celý zlatý už. Když teďka seberu jeden upgrade, tak se stane to, že budu mít 4 střely. Tohle byl minule teleport, teďka je to jenom kráter. Já jdu pryč. Tady nebudu. Tohle. Oni za sebou zavřou. Člověk pak neví. No, radši pryč. Fuj, ještě, že jsem preventivně střílel. Tak teď se vrátím k... Už ani mluvit nemůžu.
Teď se zase vrátím k exitu a půjdu jinýma dveřma. Třeba těma dle. Ještě to je pára. Toho osmahne. Já jsem ji zničil, aha. To bylo jeho štěstí. Kolegy. Tady už budou zase nepřátelé. To se mi nelíbí tam říš. A nelíbí se mi dobře. Proč jde přímo rovnou po mně, když tam má blíž toho mamlase, který se tam evidentně motal a nevěděl co? Žába. A zase na druhou stranu žába je dobrá, že jí to nakopává a odstrkává, když jí trefuju. Není to jenom, že by byla těžší a těžší. Tam jsem viděl lékárny a já je chci. Nežer mi to, ty blbče! Mě to sežral. Tu velkou. No. To je taky takový tele. Já na schvál se držím daleko, aby to tam nechodil. On tam jde. Tady někde něco vybavne. On zase něco sežral. A že by si zastřelil. No, konečně. Pane bože, on se tam zabíjí. Ani jsem si pořádně nevšiml, jak má upgradeovanou tu zbraň. Ježíš, tady bude se tohle, to se něco stane. A jdu pryč. Tak. Dobrý. Asi jo. Tak, tady zase o to přismáhne, ono to zabije, tentokrát. Tady nemá šanci, aby to přežil, protože já to projdu. To je blbec. Tam do toho akorát skočí. Žáby mi skočily ze zhora dolů, tak to jsem nečekal, že se tady stane takhle. Že by tam přišli a skákali dolů, to jo, ale že se tam spavnou a hned skočí dolů, to jsem teda... Mě trošku zaskočilo. Dobrý. Tak, tady bych mohl už ten exit jako už by mohl skoro být, ne? Už opravdovej odevřený. Jsem tady prolez všechno možný. Ne, nejdu tam, ty se otočíš a zabiješ mě, já to vím. Hodím tam poslední dynamit. Nevím, jestli to bylo úplně chytrý házet poslední, zbavovat se posledního dynamitu. Ale neměl jsem moc na výběr. Ta to schytala, odevřela, zavřela blo. Tak musím zase dolů. Teď už to nepřežije. Trošku mi uklouzla noha. Ježíš, on je furt zavřený ten exit. To ne, to mi nedělejte. A teďka počkej, já nevím kudy. A tady dole je to zavřený, aha. To vypadalo odevřeně. Ale to nefouká, to je nějaký... Podezřelý, tady je podezřele odevřená roura, tady podezřele chybějí schody, všechno. Je tady podezřelý. Co to tam zase žere? Já chci upgrade, já chci 4 střely. Tohle se odevře. Z toho odevřelo někde jinde. Dobrý. Špatný. Tak já schytám obě střely, vlevo i vpravo. Co s tím? Ach jo. Tak tady jsem to prohlíd, tady nic nebylo, že jo? Tak ono tady něco bylo. Já jsem se chtěl podívat, ještě jsem nahoru. Zase 3 životy, ale to furt není špatný. No, tak jsem se měl jít, sakra. Než to neznám, no. Tak tam byly 2 cesty, já jsem se rozhodl. Jsem měl zase nechat tu životnost jemu. Jsem se měl rozhodnout, nebo jsem měl vědět. No, tady jsem mohl jít buď doprava, nebo nahoru. Já jsem se rozhodl, půjdu doprava. A měl jsem jít nahoru. Tak pro příště jít nahoru. Stejně nebudu pamatovat už, jestli to ještě někdy vůbec budu hrát. Jestli mě to zase
mě naštve, že budu chtít to dohrát. Si uvidím, že mám šanci. A to vyřeším. Takhle kvůli kámošovi. Já bych ho samozřejmě dokázal zabít. Jenže on by tam takhle vylez a trefilo by ho to a zabilo by ho to. Takže kvůli němu jsem to udělal takhle. Co je tady to dole? Ok, diamant, asi body. Tady nic. Teď já půjdu nahoru, tady to bude ještě horší. Budou skákat žáby všude, že jo? Tam nemůžu, takže jenom dolů. Prčic. Tak, to je bezpečnější. Vzít to šikmo. Super. Žába mi skočí na hlavu a pak mě zabijou, protože samozřejmě oni si můžou skákat ze zdola nahoru, jenže já je ze zhora nemůžu trefit, dokud nejsou nahoře. Tak to je trošku blbý. No, teď se zase určitě někde objeví. Já vím, že tady je to udělaný na schvál, takže já musím horem. Žáby se tam začnou objevovat. Otravovat, takže já musím nějak... Tady by se mohli objevit třeba... A když to nevím, kde se objeví, to je právě ta věc, že... To má mít naučený a vědět, kde se objeví, a pak už je to v klidu. Pak tam člověk je na to připravený, ví jak na to. Takže se spíš objeví na druhé straně, ale... Oni se neobjeví nikde asi. Tak už jsem dole. Tady je to trošku bezpečnější, si myslím. Tady už jsem byl navíc, takže... A jdu do exitu, jo. To jsem musel umřít opravdu, u té poslední žáby. Ach jo, škoda. Už mi ubývají životy, už je to blbý. Takže upgradey, žádný, takže životnost si tady dáme. Životnost, takových peněz. Pak si dáme skill. Pak si dáme... Já mám upgradeů tolik, že prostě už... Teďka už si dám skill a nebudu mít zase na to. Já si nemůžu dát ani skill, já musím vylepšit běhání, jo. To já nevím, jestli chci. Radši nebo chci? Abych nebyl zase nějak moc rychlej, aby mi to nějak nevadilo. A to asi vylepším. Kolik to stojí? 200 padé? Se zbláznili. No ale pokud to nevylepším, tak nemůžu vylepšovat nic jiného, takže musím. Tak, takže exit. A co? Ten druhej. A můžu vylepšovat životnost. To nechápu ten ukazatel, teď ta životnost je na nule a já ji můžu vylepšovat do půlky. Nechápu. No tak já jdu vylepšovat. Tak, 200 za to už nic neudělám, jenom chytrost, tu nechci, jsem spokojený s tím, jak je blbej. I tak mi krade věci. A když mi krade i tak, tak bych mu ji mohl vylepšit, tu chytrost, ne? Třeba bude třeba líp se trefovat. Tak já to na to vyplejtvám, no, je trochu chytřejší. Takže, a svět 3. Tak teď jsem na to zvědavý. Tady musím dávat obrovskýho bacha. Potřeboval bych upgrade, abych měl 4 střely. A pak už to bude jenom o tom dávat bacha. Tady jsem chcípnul docela rychle. 2 životy. Špatný, on jeden život, taky špatný. Mám dost životnosti, to mi ale nepomůže. Aj, já jsem si vzal tady to nalevo. Tak já si to vemu znova, to bylo dobrý. Nebylo to dobrý, to bylo úplně obyčejný, tak jsem si měl vzít něco jiného do pročic. Dobře, takže klíče, takže až to budu rád znova, tam tou chodbou nahoru a tady druhý klíče. Tady budou chodit takový ty ruce hnusný. Já tohle to hážou oni ze stran. Znič to. Já jsem připravený utíct. Nevím, jestli ta ruka střílí.
Ale zatím na to jdu opatrně. Myslím, že je tam spawner na ty ruce. A já tady budu klidně půl hodiny zabíjet ruce, než spawner se vyčerpá. Mně je to jedno. No, tady jsou ty lepky, ty můžu takhle klidně sejmout. Tak tady potřebuji rychle proběhnout a sejmout tohle blbouna, který tam hází ty šutry, tudy nemůžu. Tak z druhé strany sejmout blbouna. Tak. Jau, takže už víme, že ruce střílej. Tak, no a tady budou taky ruce a musím hodně rychle zdrhat. Ano, spawner na ruce. Ale to není sám. Prčic, tady je. A tady jsem, myslím, hned tady někde umřel už. Tak, spawner jsem sejmul. No, tady by stačilo, že bych věděl, kde ty spawnery jsou. A hned bych je krásně pokosil. Jelikož to nevím, tak už mám méně než polovinu životnosti. Ten shooter hot. Naštěstí má malou životnost. Co to je? Ale to je dole. Z díry něco střílí, jo. Nezabije mě to. Bouchá to vozeď. Doufám, že mě to zabije až tam dole jenom. Lepky. Konečně vidím, co dělají. Cípla? Cípla. Tak už je zkusím tímhle způsobem. Ta, co to tamhle je? Nějaký divný klíč nebo co? Za těma dveřma. Tady bude asi taky házeč, ne? No jo. No prčíc, já musím k těm dírám. Co mi teda nechce. A kam pak? Já to musím takhle oblídnout odsaď. A tady tudy musím proběhnout jasně na stranu, takže nevím, jak na to. Chcípnu. Chtěl jsem to rychle proběhnout, ale nevím, jestli je na to nějaká taktika. No. Ježíš, on je tam spawner. Já jsem myslel, že budu mít klid. No, ještě aby to nestačilo, tak tady leze ze zdi. To není dobré, to není dobré. Jestli tam bude ještě něco takového, a jakože asi bude. Tam nemůžu jít, tak tam ani se nebudu pokoušet. Životnost! Nechoď tam, ty blbče! Jestli je tam volno, tak já chci tu životnost. To je idiot. On mi to vyžral. No tak co s tím? S takovým pakem. Zase, kdybych věděl, kolik je tam nepřátel, tak hned jak cípnu, tak tam běžím. A seberu to. Jenže to nevím a takhle to dopadá. Fuj. Já taky umím házet. Tak. Co to bylo? Něco mi to tady odpočítávalo. Nevím co, nic jsem nevyužil. Tady jsou díry, tam se mi nechce, protože z toho budou zase střílet. Tady nic není, tamhle klíč. Jo, upgrade. Tak tam jdu. Jenže ono je to přes ten klíč a ten klíč něco udělá. Já potřebuji 4 střely, nutně. Ne, ten mi tam udělá možná cestu. A tam jdu. Jestli to bude moje smrt. 2 životy mám. Prosím, nezabíjejte mě. Buďte na mě hodný. A nežer mi to. Takže tamhle se to odevřelo. A teď se tady odevřeli určitě nějaký ruce nebo něco takového. To nebude jen tak zadarmo, že ne? Sakra, ono to tam nevede. Já musím ještě něco udělat. Ruci. Ajajajajaj, teď se bojím. Proč to zmizlo? On se objevil tamhle, ono mě to někam láká. Taky zmizej tamhle ty. Tak tady dělají ze mě blázny. Taky zmizí, že jo? Sakra, teď si mám zase vybrat. Ten dolní nebo ten horní. Prčic, tak asi vyberu horní. Ten zmizel. Jasně. Je mi to naprosto jasný.
Fuj, jsem se takhle, že jsem úplně zapomněl, jak se střílí. Tam něco je, tam něco je. Už to chcíplo. Ne, já jsem potřeboval na druhou stranu, do prčic. No tak tomu už se nedostanu, k tomu upgradeu. Krucinál, to je škodej. Tak, všechno jsem sežral. Trošku žiju. Tady není ani kam uhnout. Co to je? Nezabíjelo mě to? Jo, to je ten slope, to je vršek. Já jsem ho zničil, já jsem myslel, že mě to vošálo. Zase upgrade vidím. Tak všechny, dokonce dva. Ježíš, já jsem si mohl tak a vyupgradeoval to zbraň. Kdybych bral ty správný klíče. Tři upgradey. Tak nic nebude, no, ani jeden. Tady už je zase velký prostředí. Velký prostor. Ale furt ne tak velký. Proč jde po mně přímo? A ne po něm taky. Hlavně to střílení z těch děr, to bylo úplně pakárna. Doufám, že už to tam nikde nebude. To je nějaká Adamsova rodina, nebo co? Že tady chodí ruce. Exit. Je to exit, a tam nebylo napsáno exit. Ale byl to exit. Dobrý. Tak jsem se dostal dál, přece jenom se to podařilo. Level 2, když to tak rychle zmizlo, jsem to odmáčkem, to co ani nevím. Sakra, co to je? Oni určitě, hráč, když to hraje poprvé, si řekli, půjde první cestou. Tam umře. Tak to zkusí poslední cestou, tam umře. A pak, záleží, takže já půjdu tudy. Tohle by zavřeli. Ježiši, zase střílení z děr. Si děláte srandu, ne, jak se tomu mám vyhnout, tam nejdu. Půjdu jinam, sem, tady to vypadalo bez děr. To mám radši ruce teda. Já to tak nemyslel. Tak tudy ne. Tak půjdu teda tou první cestou. To bude úplně to samý. Bledě modrým, že jo? Tohle mi zamkli. Tamhle se objevila ruka. Já ji radši sejmu. No tak já prostě jinudy neprojdu. Teď se mi to odevřelo. Teďka ještě otázka. Jsou tam ještě? Jsou? Tímhle... On tam někam střílí, ale hned to tam bouchne. Tady v tom úhlu. Teď otázka, jestli mám jít ještě tam, abych zničil ten sloup, který tam určitě bude. Nebo jít tady dál. Já zkusím jít radši tady dál. To nebylo dobrý. Co je zase tohle? Ale ruka. Co se tady vzala? No, to je poslední život. Tak mám jít zase tudy, trošku jsem to tam vystřílel. Já nemám ani dynamit, já nemám nic. Trošku schovám, počkám, až vystřelí a jdu, schovám se. Dobrý. Tak, co tady? Tady se určitě odevřou dveře někde. Tady se něco vošklivýho stane, když tohle vemu. Že tam je to hnízdo, to bude nekonečný, že jo? Není tady žádný hnízdo. Jsou tady podezřelý výklenky. Když se odevřou, že ono se to odevřelo tamhle napravo, já myslel, že se odevřou tyhle velký. Se odevřou, až půjdu sem, ne. To já se nemůžu teďka. Pryč. Takový uličky zase se mi úplně nelíbí, jako jídle malý. Pak nemůžu unikat. Vlastně, skoč mi do hlavy.
To už by stačilo, ne? Není tady trochu přerukováno. Konečně zavřeli. Je otázka, jestli mám jít dolů. Co je tohle, co když se na to stoupnu? Žiším, fuj. A mě musíte děsit, to nějaký bonus, ne? Tam ještě něco. Tam se jevěj. Tam se mi vůbec nechce tady. Tady se bude něco střílet. Jau. Tam je jenom nějaký bonus, blbej. Pane bože. A milion brouků se tam narodilo. No není, je tady sloup. Ježíš, zastřel ho, dobrý. Co tady rodí z ničeho? No, štver střely. Si to ani neužiju, mám poslední život. Já jsem někam došel. Já už nic nechci, já chci jenom... Ale klíč? Nechci ani klíč. Ale když je tak chráněný, tak tam bude něco dobrýho. A já mám plnou životnost, já... Jo, život bych mohl chtít, no. To je hezký, no. Tak a stalo se co? Nikdo mi neřekl nic. Tady se možná otevřely dveře. Upgrade. Klidně si to sežer, mně už je to jedno. Dynamity. Mně to teda není jedno vlastně. A když budu mít ještě lepší střely, tak budou účinnější. To je zase nesmrtel nekonečno brouků. Co mě? Co to tady letělo? A to byla ta střela asi od kolegy. Ježišmarja. Nahoru asi musím jít. Tak musím jít nahoru. No. Dobrý, no. Co teď? Mě to neubralo, on to hodil na něj. Hehe. Tohle mi ubralo. Půlku. Dobrý, no, ruka mi ubere půlku. Jak to tady vypadá? On to hází sem. Já mu to asi takhle zatrhnu. Tak. Hele, Ačkovej východ. Tamhle je Bčkovej. A jdeme do Ačka. Tak teď nic nemačkám, teď tohle odmáčnu, ale teď chci vidět název levelu aspoň. Ježíš, já se tady nakupuju. Mám jenom 380. No já bych potřeboval spíš nějaký armor, než tady vylepšovat toto. Takže já si vylepším životnost. A kolega si vylepší taky životnost. Ježiš, něco obráceného. Hlavně, ať nechodím v obráceně, to nechci. Nebo to bude ten level, co jsem hrál, ale nějak na ruby, ne? Ty už štver střely. Ježiš, kde se tady vzal? Co to je? Au. No. Tak to už jsou ale podlý triky. Ale, jsem to zničil. Já jsem to taky zničil. Jste jevěj, to nedělejte. Můžu zničit. Jsem zničil všechno. Dobrý. Tohle už dobrý není. Ale že mám ten široký záběr, to je dobrý. Všechno zničím, aniž bych to viděl. Jura, jsem nula životů, skoro mrtvej. On už je mrtvej kolega. Jo, oni zamrzli, když jsem to sebral. Na takovou chvíli linku. No tak tady asi jako jsem skončil, protože... Co to? Normálně... Voják? Můj kámoš? Oni ho zmutovali a poslali proti mně. Jak to? To ne.
Co to má znamenat? Já se tady bojím. To mi opravilo schody, dobrý. Ježíš, já nechci brát klíče, to znamená, že se něco někde stane. Co je? Teleport někam. Ne, hele. Jsi hodnej. Je hodnej. Zabij ho, zabij ho, zabij ho. Abych tady chodil po milimetru a furt jenom střílel do neznáma. To nebyl ten kámoš, jenom tak vypadal. Jsou nějaký vojáci. Tak. Ne, za mnou nic, neodvídejte. Tak. Budu hrát ještě sám proti sobě, ne? A konec. Životnost, kdyby mi aspoň dali. Nebo život, to by bylo lepší. Tady se mi to nelíbí, tady umřu. Velký prostranství, tam jsou nějaký čtverhraný díry na stropě. Nebo na stropě. Ale já to můžu pauznout. Tak, hezky to tady popauzuju. Dobrý. To bylo nějaký snadný, to se mi nezdá. Ježíš, zase teleport, pane bože. Teď zase na kulatý dlaždice. Co to je? Kulka. Všechny zabiju. Jsem něco zahlít? Ne, se mi zdálo. Tady budou taky. Se to nějak celý opakuje, akorát, že mám kruhy pod nohama. Lepší než pod očima, no. A to budu mít asi za chvíli taky. Tam je dynamit. Všechno chcíplo, kromě těch malých, ale naštěstí mám zameták, takzvaný štyrkovej. On to vyžral. On jich naboural. Já nemohl normálně zabít přece. Dobrý. Jak to, že tam byl? Ty dva chcíply, když jsem to viděl. Pane bože, proč? Už jsem byl někde daleko. Level 3, nebo mohl jsem to dát do toho level 4. A ten ještě udělat. A pak bych viděl poslední svět. Tak já to vidím ještě na příště někdy. Nic. Takže tak. Mám dojem, že to není poslední můj pokus. Kdybych to úplně nekazil, tak si myslím, že bych měl těch životů. Není, že úplně jako nekazil, co to je. Tam na člověka naskočí dvě žáby a je po něm, no, to se nedá. Ale teďka vím, že kdybych v jedné chodbě šel nahoru, tak bych možná ten život nestratil, že jo? A tak dále, no. Tak jestli to nebude ještě úplně nějak ultra těžký, tak si myslím, že je to dohratelný. Takže bych se o to mohl ještě příště pokusit. Tak zatím čau.